to nejzažranější vemeš drátěnkou, jo? Zbytek houbičkou, ha? Ale na jednu várku nesmíš vypotřebovat víc než pět dávek tohoto sajrajtu. Chápeš? Jedna dávka je asi tak tohle, jo? Tak helevu, já jsem smutný a jsem hodný, ale šéf tichý je zlý. Moc, moc zlý. Ten se s tebou párat nebude. Ha? A jen Gutman. Tichý i... Batman? Se mě budeš dělat prdel, jo? Pane, mě vůbec nerozumí. Mydli. Cing. Už ani ty Číňani nejsou, co bývali. Byl takový pracovitý. Gumáhe. Hygiene. Už vám ale... Nenapsala. A to jsem si kvůli ní udělal Facebook. Facebook? Sajrajt, Wasser. Mydli. Opušťám, kde? Puša.